Ahoj, ahoj. Je to nádherný zase být před váma. Já jsem samozřejmě trošku nervózní, vidíte, že jsem ve sportovním. Je to proto, že jsem chtěl mluvit o umění. Teda takhle, už se do toho trošku pletu. Oni mě řekli 5 minut, jo, díl ne, to je prostě hrozný. Ani nemám hodinky, abych si to změřil, tak to není ani na cigáro, takže... A navíc jsem hrozně nervózní, takže bych si to cigáro nejradši dal. Tak takhle, já jsem chtěl mluvit o tom... Jste skvělí. Takhle, takže jste skvělí lidi. Tak vám asi nebudu vám být, kdybych si zapálil tady. On se tady nesmí kouřit, jo, ale... tam je to jedno. Ale tady to vlastně jako je to natáčení, takže vy to vlastně neucítíte, když se na to díváte. To, no. Tohle by tak na 5 minut. Takže já si musím prostě dát to cigáro, jinak to stejně neřeknu. To je, já jsem hrozně nervózní. Ale chtěl jsem se tady zastavit hlavně proto, abych nastolil takovou otázku. Už je mi líp. Víte, napadlo vás někdy, když už jsem v tom sportovním, a vidím, že většina z vás taky je tady ve sportovně. Napadlo vás někdy, že je zvláštní, že vlastně ve sportu, v tom vrcholovém, jako je peněz docela dost, že to je samá reklama, jo, teď se prostě kupují ty hráči, prostě samej biznis, jo, trávník posekaný, když není zelený, tak ho donatřou, nebo prostě přivezou vody nut, prostě. Je to jako, že tam ty peníze... Víte, proč ve sportu peníze jsou a v umění ne? Víte? Ne? Já taky ne teda, ale... A když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si říkal, možná, že tam chybí opravdu nějaká ta, taková ta soutěživost mezi těma... Třeba já jsem herec, jo? No. Vy jste první, kdo se takhle směje. Ne, já jsem povoláním herec, já na to mám normálně vysokou školu, jo? No, hehehe. Je to tak, ano, já mám prostě dostudovanou vysokou školu, já jsem... Je to... Ano, a právě proto je mi jasné, proč v umění peníze nejsou, protože pořád se všichni smějou, protože samozřejmě ti sportovci asi vysoké školy mají, nemají. No to je jedno, prostě ať mají nebo nemají, hrají vrcholově sport a jsou najednou v tom sportovním biznise, zatímco třeba divadelní biznis nefunguje tak, jako ten sportovní třeba ve fotbale. To je povolání, kdy člověk musí přijít před vás a je tam v podstatě nahý. Dělat to nebudu. Ale víte, je to povolání, kdy vlastně hrajete i různé profese a lidé si do vás promítají, že ty profese umíte. Typický příklad je nemocnice na kraji města. Ano, kdy za panem Chudíkem často chodili ještě chudáci za Chudíkem, že mají problém nějaký ortopedický, aby jim je pomohlo vyřešit tyto problémy. A on to kolikrát i udělal, a protože ten seriál se tehdy točil dlouho, tak on diagnostikoval velice přesně. A takže i leckdy někomu pomohl. Ale víte, není to řešení. A lockdown ukázal, jak jsme zbyteční pro společnost. Byli jsme odstřiženi od toho, od té mízy, jednak jako publika, od toho potlesku, který o té vaší přízně, o té energie, kterou já tady z vás cítím, jo? Úplně ezotericky to vnímám, že tady jste, že něco mě posíláte, že já vám nedávám nic a vy to stejně dáváte zpátky. Ale nejenom od tohoto jsme byli odstřiženi, byli jsme odstřiženi od výdělku, byli jsme nuceni hledat si alternativní výdělky. To byly velice smutné příběhy. Začnu sám sebou. Já jsem si říkal, no tak dobře, jsem herec, tak začnu své řemeslo dělat tam, kde je jeho potřeba. Bylo spousta lidí v nemocnicích, říkal jsem si, budu zdravotní klaun, jenže pak jsem se nakazil, jo, takže pak jsem viděl, že i spousta lidí odchází na základě té nemoci, kvůli které jsme byli zavřeni, takže jsem začal dělat pohřebního klauna. Jo, tam zase samozřejmě to leckdy příbuzenstvo neuneslo, že samozřejmě, že ve chvíli, kdy já jo, o, nám umřel a teď ty umělé slzy ze mě příštily a měl jsem ten klaunský nos, takže jsem občas dostal opravdu přes zubu. Tak jsem říkal, ne, dobře, půjdu dál, půjdu do prevence, takže jsem dělal očkovacího klauna, takže jsem byl v takovém kostýmu, injekční stříkačky, vždycky jsem někoho takhle ducnul v čekárně, říkal jsem, že to nebolí a to už je 7. dávka, 8. dávka, 9. dávka, také mě vyhodili. Pak jsem pracoval chvíli jako fotobuňka na letišti, vím, že zase pak se rušili. To bylo tak k tomu vzdělání, k tomu vysokoškolskému, to tak sedělo, podle tabulek to vycházelo, že můžu dělat na letišti fotobuňku se svojí vysokou školou.
jenomže zase se rušily ty lety, jo, takže vlastně zase pořád nebylo co dělat. Samozřejmě pak jsem ovšem objevil díru na trhu a to je to, že řemeslníci také jsou nedostatkoví. Jo? Takové to, jak jsou ti hodinoví manželé, že? Ti, které si zavoláte, pokud něco neumíte, dámy většinou to dělají, některé si myslí, že tím budou řešit i manželskou krizi, jo, ale je to člověk, který vlastně vám přijde opravdu jenom něco opravit, jo. Pokud dělá něco navíc, tak je to úchyl, jo. No a já jsem něco mezi, tak jsem si říkal, to by mohlo být něco pro mě, ale protože vlastně toho moc neumím, tak jsem si říkal, nebudu prostě takový ten klasický, tady dělám hrozný bordel, já se omlouvám, to nemám do čeho klepat. Já jsem tady, mám řízek, tady vedle je občerstvení, takže my herci taky nemáme občas co jíst, to mě připomíná, takže vám nebude vadit, když to budu klepat do toho řízku. Já mě to nechutné, ale já jsem vegetarián, takže mě to nevadí. No, takže, že nebudu prostě ten klasický hodinový manžel, ale že budu, dejme tomu, čtvrthodinový manžel. To spočívá v tom, že já vždy přijdu, když mě někam zavolá, dáma, většinou já beru ty dámy, protože pánů se bojím. Takže když mě zavolá dáma, tak já tam přijdu, ona chce něco opravit, případně já nevím, vypodložit třeba pračku, jo, nebo něco, tamhle dvířka se, z kuchyňské linky jsou odchlípnutá, takže já je mám spravit. Já udělám tu první čtvrt hodinu toho očekávání, jo, té naděje. Já vyvolám vám tu naději, jako čtvrthodinový manžel. Přijdu tam, říkám, dobrý den, paninko, tak kde pak to máme? Ona, dáte si něco? Tak možná ne, nic, možná kafíčko, vodu. A nemáte hlad, trošku bych se najet. takže trošku něco pojím, vybalím si takhle to nádobíčko svoje, myslím, opravdu tedy to nářadí. A no a když se paní nedívá zrovna, tak já vlastně zmizím, odejdu. Jsem takový jako vlastně rozkuřovač, jo? Vlastně vyvolám tu naději, že do poslední chvíle, ještě třeba ten den předtím, než si mě zavolá, tak má naději, že vlastně to bude opravené, jo. Ale pak přijdu já, tu čtvrt hodinu už to vypadá, že opravdu to všecko bude v té domácnosti fungovat. A možná si myslí, že on to není úplně špatný, člověk je učesaný, že jo, má make-up, takový nenápadný, že jo, normálně jenom matující báze a tak, nekouří. Teď mi to zaslo, no. Tak to už tady budu asi 5 minut. No, ale když budete normálně dotovat kulturu, můžete být klidní. Lidé jako já se nedostanou na pracovní pozice, které by mohly ovlivnit váš život. Apeluji a děkuji za pozornost.